Vodokona jede? Už jsme nic neviděli. No to nevím. Voda je takhle, ne? A je to bomba, ale tady to je. Jsi ty těžký jak svině. Jo? Pak 50 kg. Ale jo. Jo? Aby se to trochu potopilo. Jo, jo, jo. Už se nebude střílet. Zase na něco došlo. No, to už je vybitý. To jsou ty poprvy, jak to vytáhneme. Nevím. Jak já nevím? To já jsem tady nebyl. Kde je Zbýňa? Nebyl tady nehodíme, a kde jdou dálky? Nechce na večer, aspoň jednou tady. Maria, to je opravdu spravedlivost. Ale ty poprvé jsme nechali tady, přece. No jo.